Jdeme ven? Pojď. Jdeme. Když ráno stává, tak už nestíhá. Smějte se. O věci zakopává, včera byla veselá. S chutí na cigaretu nejdřív posnídá. Ale. Dobrý den. Čau. Tak já tady už dělám na tým Dawson City, na tom Eskimovi. Zatím jsem se nerozčil dneska, takže dobrý. Tak jo, a můžu se teda podívat? No jasný. Já jsem mrknul. Jo, jo. Děkuju. Teď už jsem ve fázi, kde jako stínuju, ale ve výsledku jako tam budou jiný barvy, tam tu šedou obarvím, takže to chytne takovou jako... No a co to je? Ty jsi nás hodil úplně do hotový věci. Jo, to je, tohle je Eskimo World, tady ten pán. Jo, a tohle je Black, a to jsou takový dva kámoši, který prostě žijou v Dawson City, takový období, kdy už je po Zlatý horečce. A vlastně ten jejich svět se celý změnil, to jsou takový 50. léta v Dawson City, no. A vlastně ten Eskimo World je strašně slavný, aspoň u nás na Moravě, jakoby dobrodruh a všichni znají ty jeho dobrodružné příběhy. Ale my s Jardou Rudišem kreslíme takové jako povídky spíš o tom jeho důchodovém věku, kdy už žijou tady s tím Blackem a prostě jen tak vzpomínají na ty staré zlaté časy. A teďka zrovna třeba tohle příběh o tom, jakože jaro a že jdou spolu na ryby, že mají hrozný hlad po té zimě, ale že se s něma úrve Kra na Yukonu a samozřejmě je zachrání jejich kamarádka Emma, což je taková švédská prostitutka, která tam jako zůstala na ocet. Teďka jsem v takové fázi, že vlastně to jakoby odstíňuju, no, do toho jak v linoritu, jo, mám, dám si gumu a jak v linoritu tu šedou to ubejvám, jo, takhle gumuju vlastně. A vždycky začínám červenou. Jak to dělají animátoři, to mě naučili animátoři. Mm-hmm. Vždycky teda si tam dám ty rámečky pod to. Takhle aspoň mě, nebo někde mám ty rámečky schovaný tady. Tak se začnu červenou, pak do toho jdu modrou, to už je taková lepší kresba, tam už se to konkretizuje trošku. A pak dám až tmavou, jakoby tušku. Na tu tušku, pak si uberu všechno, tu tušku si zeslabím na nějakou tuškovou míru s kycářskou. No a do toho nakreslím tady tenhle ten, tu pérovku. Mm-hmm. Pak přidám ty jakože barvy, ty odstíny. A že to celý hotový a je to hezký a už se mi to líbí, tak tam dodáme bubliny. A kolik hodin třeba denně nakreslíš, nebo kolik hodin jsi schopný kreslit? Jo, no tak... Třeba jako, když jsem teď jsem kreslil toho Zátopka, jo, jako dlouhodobě to trvalo třeba rok a půl ta práce. Ze vším všudy teda, s přečtením scénáře, udělání storyboardu. Tuhle stránku prostě dělám prostě den, jo. A nebolí tě z toho ruka? Jo, bolí mě z toho ruka, teď mám zrovna bolavý tenisový loket. No. Hele, nechceš tu ruku otejpovat a... Tak jo, jestli tě to bolí. To bylo krásný. Teďka co dělám priznic, jako ty vzpomínky na dětství, tak... Si tady kreslím, víš, to vypadu, tak ono to má vlastně stejný barvy. No jo, to jsou tejpy. To jsou tejpy. No a to jsou jeseníky. Takový jako ve vzpomínkách, se si tak jako kreslím, když se nudím. A připravujete novou desku? Jo, no a právě nějak cítím, že by měla takhle nějak vypadat. Takže bychom se mohli tak tejpovat. No, tak. Můžeš pracovat. No, tak super, tak děkuju moc krát. Ještě mi pak musíš říct, že to koupím. Deník zmizelého je taková krátká komiksová povídka. Já jsem dostal nabídku od takového časopisu Le Monde. Jestli bych nevydal, kde prostě jednou za měsíc vychází v novinách komiksová povídka od autorů z celé Evropy nebo řekněme z celého světa.
jsem dostal nabídku, abych tam udělal komiks a já už dlouho jsem uvažoval, že bych, protože jsem muzikál, napíšu písničky a napíšu k tomu texty a ty texty jsou dost jako obrazové, tak jsem si říkal, že bych jako udělal někdy knížku nebo sešit těch textů, povídek vlastně. A vlastně jsem si to nikdy nevyzkoušel, tak jsem si říkal, tak teď je příležitost vlastně udělat nějakou písničku. A vybral jsem si písničku Deník zmizelého, což je vlastně moje písnička, která vyšla na desce Jaromír 99 and the Bombers. A je to vlastně takový příběh o chlapíkovi, který prostě ráno jede do práce a vlastně zjistí, že už se mu nechce a zajede někam do lesa a zmizí. Trošku mi to padá. Tak, dobře, dobrý. No a co se s tím teďka bude dít, s tím komiksem, s deníkem? No, tak já si myslím, že vlastně, jak jsem ten muzikant, že i s komiksem se dají dělat různé věci, že se dají remixovat, že se dají, jak tenhle komiks je bez bublin, takže můžeme ho dát jakoby na internet k dispozici, jsou tam jako různé vrstvy, jo, prostě je tam ukázka, jak vlastně v těch vrstvách, jak já pracuji, že jo, takže prostě tam ta první skica, kdy jsem poslouchal tu hudbu a ten text a vlastně jsem si to také rychle naskicoval. Vždycky věřím ten prvním skicám, protože jsou taky rychlý. Pak je druhá skica, kde jsem si to popsal vlastně, co se tam děje v každém tým. A pak už je taková podrobnější záležitost. A ve výsledku do toho už pak jako udělám pérovku takovou jako černobílou. A s tím vším se dá pracovat, tady ukázka jakoby už pak toho dobarvení, jo. A s tím vším se dá pracovat, prostě myslím si, že lidi mají trošku jako strach možná jakoby z těch elektronických tabletů, ale vlastně je to stejná práce, jak když člověk pracuje na papíru, aspoň já to tak cítím. A můžou si to vyzkoušet vlastně, protože je to živý, otevřený a můžou si to sami dobarvit, můžou si tam udělat svý bubliny, můžou ten příběh zremixovat, jak chcou. Čau, Johy. Pryč. Čau. Tak čau. Já mizím.